A jí zase u dalšího Minecrafta na Minecraftu a jsou na dnešní modovan Minecraft. Zase to si báječně. Vy si báječně, že jsme báječně. Kde asi? Kde jsou ne? Nebo jsou ty boky také rázy? To je kráto rázy. Takže já jdu se jenom bombovat. Moc jmenuje. Takže si se bude potovat dál. To je velkou rychlejší cestování. Tady něco bylo. Uvědomě. Co to jsou stromy? Dobře. Stromku.
něco jiného. Dobře, takže už je to automatování. Takže už je to. Je to. To se necháme. Musíš, ne? Musíš zbudu se vší, když mohli. Doufám, že se vám to líbilo. No, a uvidíme se ještě zatím. Čus. Tomorrow is...